dlouhé tady. No je 7 ještě. Jste tam na práci jako business? Nebo? Ne, my jedeme tak na vejlet. Na vejlet? Dobré. A do Londýna nebo? Jo. Jo? No a tam být dneska teplo. Dneska jo, no, taky jsem se dívala, ale že má pršet tady. Ano, přehanky. A jak dlouho tam budete? Jenom 4 dny. 4 dny? O víkendu letíme zpátky. Ty vaše dcera? Člověče. Točíme. Ahoj. Jo. No. Netoč. Jo, točíme. Ahoj. Jak to selfiečko? Pojď. Jasný. My to všechno zdokumentujeme. Budeš na videu. Budeš na Můžeš prosím zopakovat tuto větu? Já jsem chtěla říct, že tady, dívej, musíš ukázat tyto obrázky, že tady jsou hezký, protože já je stejně nevidím. Chceš vodu? Tam nahoru. Je tam napsaný. Tak budeme prostě následovat lidi. Tady. Venku z letiště a nemám kufr. Nikdo nemá kufr, jestli jsi si nevšimla. Prosím vás, kufry dostaneme až tam. Jo. No, vidíš. Strašně, ten kufr tam nechám. Už jsi taky poslouchala někdy. Daj pas. Nemám. Jak nemáš? Tohle. Chceš svůj? Byl by to dobrý. Jo, ten je náš. Ty ale nejezdíme si s tím kufrem před nohy. No, teď si musíme najít autobus. Kde je strejda? Nic, mámo. Říkal, že není zač. Tak. Ne, já se točím. Jdeme někoho na dvůr. Jestli to mají děti, jedno dítě, černý. Jak? Černý děti, kdo by to byl Čech, ale právě nás ubytoval Černoch. Hej, a prostě máme otvírat na pivo. Co? Tak by si chtěla dát pivo, ne? Až běž zabít toho pavouka, ale... Ne, ten mu měla říct Ahmedovi. To je Ahmed? Nevím, jak se říkal, je černý, ne? Hej, jako ale Sábo. A je živý. A je to pavouk? No jako vypadá živě. Počkej. Dej mi tvou botu. Nedám ti mou botu. No jasný, máš je tam nejblíž. Kouření zabíjí. I pavouky. Byl živej. Přísahám Bohu, že žil. Fuj. A vidíš, k čemu jsou ty cigára dobrý? Pavouky to zabíjí. No, to se píš totiž každýho. Ty se převlíkáš na kameru. Jo, abych to pak mohla prodat pedofilům. Měla se prachy. Proč to mám ale úplně Ale i tam? všude? I tady. Dívej. Ale já jsem úplně všude. Ty, ale za to já už nemůžu. Ne, mámo. Podle mě stojíme na špatné straně. Máme stát někde tam. My nejsme v Česku. Oni jezdí na druhé straně. Nejdeš to vidět. Jdem koupit boty. Anglicky. We're going to buy our shoes because my mom is stupid and she thought that I can walk with these, but it's making my feet hurt. Čo? Tak vyzkoušíme boty. A ty co? Proč chodíš jak chrobá? Ty jsi taká vyžraná. A proč nám to nejde jako? On to rozbil ten pan před mnou.
Tak si rozsvítni. Přečti mi něco. Tak, tady mají nějakou devastaci něčeho. Make video. Make video. Yes. Come and get yourself a free sample, guys. Come and try. Thank you. Thank you. Where's the loose? Stops the coral suffocating. So, anything that gives off electromagnetic waves. If you're wearing a I'd like to welcome you to our rainforest. Now, you're about to discover how wonderful and how important rainforests are. Have fun exploring. Oh, there's just the one? Yeah. Small spotted catcher on the left there. The biggest one is
Já to nevidím.